Vítám vás u dalšího dílu insidera Emeryho Smitha, který byl vojenský pilot, lékař a chirurg a který v tichosti po dobu 10 let pracoval uvnitř tajných bezpečnostních služeb, jejichž aktivity vytvářely průnik do nitra tajných kosmických programů. Emery říká: Někdy jsem musel vzhledem ke svým pracovním povinnostem zůstat na základně přes noc. Celkově se to stalo asi 60krát. Existovalo proto mnoho různých důvodů, proč se to stalo. Někdy základnu najednou uzavřeli, když jsem pracoval a já nevěděl proč. Pouze jsem zjistil, že uzavřeli vchody a já pochopil, že tam strávím noc. Ta zařízení jsou ale velmi pěkná, úžasně vybavená a v případě nutnosti zde můžete strávit noc. Máte vlastní pokoj s toaletou. Jsou zde i malé společenské prostory. Vzpomínám si, že jednou došlo k velikému výbuchu a já cítil jeho silnou vibraci. Velká část základny byla tehdy zcela zničena. Údajně cvičili používání nějaké elektromagnetické zbraně a omylem vyhladili celou oblast. Žádná radiace neunikla, ale snažili se dostat pod kontrolu oheň a toxické plyny, protože tam dole používají spousty hořlavin. Stal se z toho kontaminační problém a celou oblast museli uzavřít a utěsnili všechny ventily. Když se něco takového stane, dostanete hezké místo, kde můžete zůstat a pouze vás informují přes informační náramek. Ubytovací místnost je z nějakého důvodu lichoběžníkového tvaru. Veškerý nábytek je vestaven do zdí a podlahy a vystupuje a vsunuje se dovnitř. Na stěně je obrovská interaktivní obrazovka. Je trojrozměrná. Můžeš jít na internet, číst knihy, sledovat filmy nebo si objednat jídlo. Architektura vnitřního uspořádání je dokonalá. Nábytek vyjíždí ze stěn, aby se šetřilo místo. Pokoje se používají víceúčelově a dají se lehce přestavět pro jiné rasy nebo jiný účel využití. Postel se vysouvá z podlahy. Je pokryta lehkým povlakem, pod nímž je postel připravena pro konkrétní rasu. Pro lidi je povlečena klasickým povlečením. Postel může být uzavřena krytem a lze v ní ovládat teplotu, vlhkost, protože jednotlivé rasy potřebují různé atmosféry a také jiný druh osvětlení. Můžeš si třeba zapnout ultrafialové světlo. Mnozí mimozemci jsou zvyklí na svoje osvětlení. Naše se jim většinou nelíbí a je pro ně nepříjemné. Jsou zvyklí na vlastní. Také zde mohou odložit své ochranné prvky a odpočinout si. Tyto místnosti toho mají uvnitř mnoho a jsou jako malá kosmická loď. Můžeš měnit zvuky v pozadí od mořského příboje po švitoření ptáků a na jedné stěně se zobrazují a promítají různá vnější prostředí. Moře, vrcholky hor, louky, různá prostředí z nejrůznějších planet. To snižuje hladinu stresu v místnosti. Můžeš si prohlédnout různé sféry a planety. Všichni mimozemci nechtějí pozorovat západ našeho slunce či písečnou pláž. Postel má nad sebou takovou báň s vlastní atmosférou a dokonalým těsněním. Toto používají hlavně mimozemci, jež potřebují pro svá těla jiné prostředí a jiné náladové osvětlení. Je zde malá obrazovka, kde můžete nastavit tlak, osvětlení a zapnout třeba vánek. Uvnitř
lze vytvořit také vákuum. Neustále se na základně vyhlašují falešné poplachy, abyste byli připraveni na alarmy a červená světla a tak byli připraveni zvládnout neočekávané situace. Je to jeden z testů a časem si na to zvyknete, protože poplachy probíhají pravidelně 1krát měsíčně. Na základně není dovolen kontakt s vnějším světem a vše je neustále monitorováno, včetně internetu. Člověk musí pochopit a přijmout, že většina používaných věcí a technologií na základně ještě nebyla na povrchu objevena. A tak je korporace žárlivě střeží. Zůstat přes noc na základně ale jen tak nejde. Musí se něco pokazit, aby to bylo možné. Jednou jsem tam ale byl téměř týden. Bylo to kvůli uzavření celé mé oblasti. Zůstat v práci déle mi nedělalo žádný problém. Někdy jsme museli zůstat na základně přes noc a nevěděli proč a až ráno jsme se dozvěděli, co se stalo, nebo vysílali nějakou dezinformační kampaň, například o požáru. Pokud zde pracuješ delší dobu, tak se třeba po 9 měsících teprve dozvíš, proč byla tehdy základna na 2 dny uzavřena. Jednou někdo odešel ven s vírem a oni museli vyčistit celé křídlo. A když říkám vyčistit, tak to není to správné slovo, protože z toho křídla museli všechny odstranit. Jejich jídelny se vůbec nepodobají našim jídelnám. Stěny mají průhledný zrcadlový povrch. Přijdeš k této stěně, dotkneš se jí, vyvoláš si nabídkové menu a pak si dotykem objednáš cokoliv, co chceš. Třeba si objednáš salát a grilované kuře a za chvíli tam budeš všechno mít. Tyto stěny jsou v některých jídelnách až 20 metrů dlouhé. Ze stěny se vysouvají veliké jídelní desky v různých výškách a mohou být až 2 metry nad zemí. Když zadáš příkaz, jdeš stranou a tam, když zvedneš posuvné sklo, se vše do 3 minut objeví přímo před tebou. Pro objednávky se používají obrázkové informační ikonky. Jsou zde vyobrazeny různá masa, zelenina, ovoce, moučníky. Uprostřed stěny je velký prostor, kde se veškeré objednané jídlo za chvíli objeví na velkém talíři. Stoly jsou také úžasné a fungují jako další velká obrazovka. Měří 3 až 6 metrů na délku a přibližně 2 metry na šířku. Když si začnete někde u stolu sedat, tak se ze země vynoří stolička a vysune se naprosto tiše. Příbory, koření a ubrousky jsou součástí stolu, jako by zjedl na obrazovce iPhoneu. Rukou děláš určitá gesta a podle posunku spod ruky vyjíždí příslušné věci. Mávneš celou rukou a vynoří se ubrousky a vyjedou přímo do tvé ruky. Dvojité poklepání na stůl znamená vidlička, nůž a lžíce. Nemám tušení, co je to za technologii. Jenom klepeš a jezdíš rukou a ze spodu stolu vyjíždí různé věci, když něco potřebuješ. Pokud nevíš, co každá věc znamená, položíš ruku na stůl a objeví se před tebou malá intuitivní aplikace, kde najdeš návod k vyvolání kečupu, grilovací omáčky nebo něčeho jiného. Žádná slova, pouze klikneš na kečup, stůl se nějakým způsobem změní a před tebou se objeví kečup. Povrch stolu se otevře a jakmile si vezmeš, co potřebuješ, zase se stane pevným. Je to fantastická technologie, ale nikdo nevěděl, jak to funguje. Nemůžeš se nikoho na nic zeptat, protože na technologie platí přísný zákaz se ptát. Pokud mimozemci potřebují nějaké speciální náčiní, opět položí dlaň na stůl, objeví se aplikace, kterou mohou procházet a vybrat to, co potřebují. Veškeré jídlo se tiskne ve 3D,
což však neplatí pro nápoje. Už v některých projektech jsem pracoval s technologií 3D, když jsme tiskli některé orgány. Tato technologie souvisí s reprodukcí částic a atomových struktur a je jedno, jestli tisknete hlávkový salát nebo mozek. Vše je založeno na stejném principu a pouze záleží, jak uspořádáš příslušnou atomární hmotu do molekul. Je zřejmé, že takhle můžeš vytisknout cokoliv. Proto je tak jednoduché vyrobit jakékoliv jídlo a zároveň velmi rychle. Jakmile se jídlo vytiskne, je zároveň upravováno na příslušnou nastavenou teplotu. Vše probíhá během sekund. Každé jídlo je vyrobeno za méně jak 3 minuty. Tak jsou tyto 3D tiskárny rychlé. Za tou stěnou slyšíš nějaké zvuky, jako v nějakém automatu. Jídlo na základně má mnohem lepší vlastnosti, než normálně vytvořené. Je prostě skvělé. Obsahuje velmi mnoho živin a vitaminů. Současnému tržnímu systému by se zhroutil svět, kdyby do potravin přidával více vitamínu C a více minerálů. Dávají to nejmenší možné množství. Na základně je to přesně naopak. Přidávají velké množství důležitých látek, minerálů, které na povrchu ani nenajdeš. Zároveň jídlo neobsahuje žádné škodliviny, pesticidy, kovy, bakterie. Jídlo se tiskne bez nich. Učili mě o výživové hodnotě těchto jídel a údajně jsou nejlepší z nejlepších a není tam nic, co by nám mohlo ublížit. Tady do nás korporace opravdu investují, protože i my jsme pro ně důležitá investice, takže se oni velmi dobře starají, co se týče výživy či léčení. Jídlo přitom fantasticky chutná a je tou nejdokonalejší realizací, jakou bychom si mohli představit. Chutná daleko lépe, než co jsem na povrchu kdy jedl. Zřejmě to také souvisí s kvalitou buněk a s tím, jaký se používá výchozí zdroj. Takové vytištěné jablko neobsahuje žádnou chemii a je nejčistší, jaké byste mohli jíst. Navíc se látky v zažívacím systému dokonale rozloží bez jakýchkoliv následných zažívacích problémů. Tělo ve skutečnosti jídlo nepotřebuje, pokud ho dokážete zásobovat dostatečnou energií. Proto někteří lidé vydrží bez jídla celé roky. Jíst budeme v budoucnu jen pro zábavu, nebo to budeme mít jako společenskou událost. Záleží, jakou půjdeme cestou. Pak bychom některé orgány už nepotřebovali a postupně by zakrňovali. Tato jídla jsou tak čistá, že berou práci slinivce a játrům, které už nemusí přidávat trávicí enzymy a žlučník nemusí nic dále rozkládat. Tak, toto je vše pro tento díl. Já děkuji za pozornost. Komu se video líbilo, tak díky za like a u dalšího dílu naslyšenou.